Dobrý den, vážení přátelé. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení nového článku na webu Život bez hranic s názvem Myslete a jednejte jako bojovník, ne jako oběť. Je na čase přestat hledat odpovědi na to, proč nežijete vysněný kvalitní život tam, kde nejsou, teda mimo sebe. Zapamatujte si, že za kvalitu vašeho života je zodpovědný jediný člověk. A tím člověkem jste vy. Většina lidí žije v přesvědčení, že když se něco nepodaří, může za to někdo jiný. Vezměte budoucnost do vlastních rukou. Je na čase přijmout zodpovědnost za to, čím jste a čím se stanete. Zda se budete chovat jako bojovník nebo oběť, záleží jen na vás. Teď už na nic nečekejte a přečtěte si celý článek kliknutím na odkaz pod videem. A nezapomeňte článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!